Halo. Tady křuple. Jo, aha. Tady, slečno. Tady to křuple. To tak... nedávám tady tyhle věci. Fuj. Ty jsi Fujky, tam někdy nebyl? fujky. Musíš si hačnout? To nepůjdem vidět, půjdem? Co? Půjdem vidět? Bude, protože musíte si vedle tebe Ty vole, to lupe. Neboj. To křupe. Ne. A vy to fakt budete mít i přes 2 zimu. a 2? Přes zimu to bude otevřené. To křupe. Ale to je zmrzlé, to je fyzika. Mohl jsi se na ten sníh, jo? Ty jsi nestudoval materiálové inženýrství? Většinou ne, jsem Tak já vždycky jo. chyběl. A materiálové inženýrství znamená, musíš si sednout vedle sebe. Ježišmarja, Robe. Mám strach Máš toho ručník. hruzu? Mám strach, to je pro děti, mi tam nevleze. Chceš jít dopředu? A tohle je kde vzadu? Počkej, nemáme to vyvážit, že si sedneme do nějaké pozdější kabinky? No, pojď, Vavo. Co je? Musíme vyvažovat, ty jsi moc Já těžký. nic nepředstírám, já fakt se bojím. Tak mě nikdo neposlouchá. Já to za jízdy otevřu, ty dveře. Ne, Robert, ne, prosím, já mám fakt z toho trauma z dětství. Mě matka na tom vezla jednou v Karviné a to se zaseklo. Fakt nahoře jsme se zasekli. Nechci, fakt ne. Co je, Vavo? My musíme vyvážit, víš? Musíte trošku vyjet, tam se to zastaví a my sedneme Ježišmarja. třeba o 4. Proč my se zastavíme nahoře? Jo, budete tam stát chvilku. Ježišmarja. A ty máš strach z výšek, Štěpáne? Z těchto věcí mám strach, Jo. z tohohle kola. Robine, já ti jenom chci říct takovou věc, vlastně celá tady ta nová koncepce, vlastně ty bude taková jakoby talk show. Já bych chtěl zdůraznit 2 slova, talk a show. To znamená, teď buď talk a Štěpán bude show, jakože ptej se ho třeba, jako si přesně nějaký moderátor a tak. Třeba se ptej, a Štěpáne, kdy jsi poprvé byl ve výšce, nebo víš takhle jako... Jo, kdy jsi poprvé byl na vysoké škole? No přesně. To Štěpánu, vypadá, že se vystěhoval z baraku. Ne! Čau. Čau, to je hoší. Jo, počkej nahoře. Víš, jak to jde pomalu ještě, ty vole. Ne, já cítím, mám jak fakt to na strach. mě tlačí. Můžeme Já to- cítím, jak to na... Může se to zastavit? Já už ne, už stačí takhle. Já fakt se bojím. Ty pi, no to... Výborné natáčení, výborné. Ježišmarja, Podívej se, jak je to pěkné. drž hubu. Já se fakt bojím, Robe. Strašně, já tohle nedávám. Čo, to je strašné. Já to nedávám tohle, fakt, ale kluci. Jo, kdybyste chtěli mít posttraumatální syndrom, tak přijďte do Drž hubu, Skalky, je ne. to tady super. Mě je fakt blbě, já se nemůžu dívat vůbec. Nezastavujte to nahoře hlavně. Do psí vole. Štěpá? Já to nedávám, fakt, už mě zastavte. Štěpá, to je testovací kolečko. Ne, Ano. zastav to, vole. Ne jako teď. Ježišmarja. Já se fakt bojím, ale Robine, já fakt, ale já vím, že to vypadá, že dělám srandu kvůli tomu, aby to bylo zábavné, ale já se fakt bojím. Já se fakt Co by bojím. ti pomohlo teďka? Tak Aby se to přijelo dolů a šlo do... já si sundám rukavice a vezmu tě tak za ruku a budu ti třeba... Mám ti říkat... Nehýbej se tak prudce s tou kamerou. Ti napálím hned. Jo, to je taky provokativní, on má na sobě tu pičovinu, takovou tu čepičkovskou ruskou, ve které je hrozné teplo, ale my ji nemáme. Ty nemáš strach? Nemám. Protože kdybych umřel, tak by to bylo vlastně osvobození. No ne, já se bojím, že kdyby to spadlo, že ani neumřu, že si třeba vzlavím nohy, vole. Bude to strašně bolet. Tak by to musel Bertík potom platit celé. Už to puste! Už jedeme dolů? Ano, už pojedem. Tak rychle, mám strach. Já fakt se bojím. Vždycky jsem chtěl být v zimě na ruském kole, ale to se nesmí říkat, že To není ruské kolo, to je skákačkovo. Jak se jmenuje? Jaké? Skaláčkovo. To je, vždycky jsem chtěl být v zimě na skaláčkovém kole. Ano. A teď máte i vy možnost. Můžu už já vystoupit? Teď vystup, teď. Mám ti otevřít dveře? Štěpáne, Já už vystupuju, jo? Štěpáne, Já už vystupuju, jo? ahoj. Můžu už vystoupit? Ne, Kluci, ahoj. Ahoj. můžu už vystoupit? Můžu se dotknout té pneumatiky? Ne! Debile. Já si chci dotknout té pneumatiky. Můžete mě prosím vystoupit? Já potřebuji vystoupit, mě je fakt úzkost. Co děláš, ty vole? Proč? Já jsem myslel, že už jede. Já potřebuji vystoupit. Však vystupujem. Ne, nevystupujem. Kdo říkali? Ti mě nezajímají, já jdu ven? Pane Adidas, můžu vystoupit? Štěpánku. Co určitě nejmenuje pan, to bude určitě třeba Matouš. Já to fakt nemůžu, tyhle kola. Nechte je nahoře tak z 20 minut. Robine, rychle něco dělej už. Však já chci otevřít ty dveře a jít do tady. To se bude hodně pípat. Jo.
Za kolik to točím? Luky, kolik za to mám? To ještě uvidíme, tak super, vole. Rozhodně víc, než jste si myslíte třeba, nebo tady něco zmáčknout? Můžu tady něco udělat, aby se nahoře ti lidi báli? Ne. Já myslím, že... Proč jsme zastavili? Ne, tady je horn a já to chci zmáčknout, strašně moc to chci zmáčknout. Robine? Já bych to nemočkala. Můžu? Co dělá Robin? Prosím. Ovládá teď to kolo. Já to ovládám. Já nechci, ať Robin ovládá ano. kolo. Co můžu Robin, zmáčknout, abych Robin abych v zásadě nešel do vězení? demontuje. Chtěl jsi show? Tak teď bude show. Já nechci show. Enable? A podržet. Robine, Tak. mně se A nelíbí, co co teď? děláš. Teď start. Start. Tak hajzové. No. A budete se vařit v pekle. Svině. A horn můžu? Horn nemůžu, že? Já bych to nemočkala. To je jako klakson? Ne, můžete. Jo, fakt jo? To je všechno? To je všechno. Já jsem myslel, že to je Jsi klakson čekal jako... větší show, že? Právě no. A můžu emergency stop? To se zastaví a oni se už nikdy nedostanou dolů. Ty vole! Já jsem to věděl! Já jsem to věděl! Já jsem to říkal! A kdo to říkal? Já jsem to říkal. Ty vole, takže kdyby jsme tam seděli my s Robinem, tak jsem mrtvý. Ty vole, jako že by to bylo zábavné, jako. Toto, kdyby se mi stalo, Robine, tak jsem mrtvý. Já jsem to věděl. Ty vole, já jsem to, no nevěděl jsem to, dívej se, co to dělá, jak dlouho bychom to dělali. Bertíku, ale to je škoda, že to nemáme na kameře, že? Jak tam sedíme. No a co? No, Tak znovu. jsem se pokakal. No a?